zároveň v finálovém dni 7. ročníku Lady Abraham's Trophy. Tady vyhlášení 7. ročníku Lady Abraham's Trophy, utkání nejlepších žen ze severu proti nejlepším ženám z jihu České republiky. Pozval bych na vyhlášení teď hlavního rozhodčího pana Luboše Klikara. Pozval bych dále zástupce zdejšího rezortu Radka Běláče. A nyní přijde družstvo severu, které je vedené kapitánkou, ale jména nám přednese hlavní rozhodčí pan Luboš Klikar. Děkuji za slovo, takže já poprosím kapitánku týmu severu Martinu Dorníkovou a její hráčky. Takže přichází Martina Dorníková, za ní Kateřina Černá, Adéla Cejnarová, Kateřina Krásová, Denisa Pavlíková, Johanka Steinberová a Tereza Babrušková. Bude určitě hrající kapitánka Petra Kvídová. Další hráčka Emily Kari Bartoňová. Za ní přichází Irena Foretová, Lucie Hinerová, Marie Luňáčková, Kateřina Vašínová, Karolina Vlčková. Dámy a pánové, nyní vyhlásíme vítěze 7. ročníku Lady Abraham's Trophy. Já bych předtím chtěl říct jenom malou připomínku k tomu, že toto utkání severu proti jihu České republiky nejlepších žen se hraje pod názvem Lady Abraham's, která byla velkou přítelkyní českého golfu, přítelkyní našeho prvního prezidenta Hanuše Gonšajdra. Jsme velice rádi, že tuto akci můžeme dělat společně s naším partnerem a firmou GF Pro, pana Petra Žáka. Takže potlesk teď pro všechny ty, kteří přispěli na to, aby se uskutečnil 7. ročník Lady Abraham's Trophy tady v Alfredově. Vítězem 7. ročníku Lady Abraham's Trophy se stává tým jihu České republiky. Takže jednou trofej Lady Abraham's předává Karel Vopička, hrající kapitánce